aby našel své syny. Vodu najít dokážeš, to teda jo, ale svoje děti ne. Já je najdu, lásko, a přivedu ti je domů. Musí se vydat. Váš průvodce je zastaralý. Nejsem tu kvůli památkám, mířím do Gallipoli. Ale tam už jsou jen duchové. Do nepřátelské země. Tady zůstat nemůžete. S nečekanou pomocí. Proč všechno měnit kvůli jednomu zoufalému otci? Jenže je to jediný otec, který je přišel hledat. Nakonec najde i pravdu. Je-li to váš syn, je zajatcem. Nezemřel tady. Russell Crowe. Viděl jsem ho jasně. Není mrtvý. Máte naději. V dojímavé premiéře měsíce. Čas jít domů. Cesta naděje. V úterý ve 20:15 na Joy Cinema.